Aha. To je zvyklá, ta čeká, že dostane něco dobrého asi. No to je dobrá čelenka na pod tu helmu. Co? No to tam není prostě, to urvalo. Kdo to urval? Abyste viděl na tu vzdálenost, jo, co mám záběr. Ne? Takže jako na ty desítky metrů, že oni byli tam, jak jsem to teď fotil. Aha. To je flotila. Ty je, no. Labutí už mám asi miliardu fotek, No. to už nechci. Tady je to tak ochočené. Nic. Ať se vám daří. Jo, díky, já vám tež. Naschle. Není gáďa, to je labuť, a tam jsou kačenky, no. Gáďa, nevím. Jo, ale no, to není děkuji, to je podívat ty žáby, ne? Nebo žáby. No, co na tu mrzku? Tam jeden. Tam jeden. No, nechce se vysmrkat náhodou? Ujeď. No. No jak to po tom obědě? Úplně fakt takové hromady.